trošku v jiný sestavě. Ondra Štětec. Čau. Petr Chlaňos. Já. Vincák, Mr. Michigan. A Mára Kokeš. Čau. Mára samozřejmě jenom host, jo, nepojde do centrumu, ale Mára to je po celém zápasu, kolik jsi měl dneska šancí? No, tak jako docela dost, no. A kolik gólů? 0, no, bohužel. To je debil, no tak to jsem neviděl. Jako stane se, no, ale ještě Štětec. Štětec, tvoje pocity? Jo, dobrý. Jsem ti dal takovou nahrávku. Byly tam ty tapiny dneska opět prostě. Dobře jsme kombinovali Spicák Jo, 9 jenom a prostě. Matej Ficák 22. Hezky pěkně! A máme nový ten účet na Instagramu Centrum Edit. Takže tam jdete odběr a like. A Chlaňos, nějaký jsou nakonec ještě? Život jako peříčko. Švýcák, ještě Picák, co si tě honil hlavou, když jsi dal ten Michigan, jako, co si to myslíš? Já si to nepamatuju. To mi nevychází. Ani já jsem už prostě jel a jsem to tam nějak mrsknul na tu hokejku a do brány. Dobře, Máro, co byli tam na mě? Co bys si řekl o Pincákovo Michiganu? Jako skvělej, jako skvělej, no. Takže prosím vás, až vám na dotazku, napište do komentářů, jestli byste chtěli Máru do centru. Já se chci vyjádřit, Takže chtějte si chtěl vyjádřit? Chtěl bych se vyjádřit k Fečonovu Michiganu, který byl strašně dobrý. Tak určitě. Který byl strašně dobrý, jak to tam nabíral za bránou, ale myslel si, že je v editu, ale nakonec nebyl, kámo. Ale může se to stát, vole. No, tak prostě to, tak ještě nějaký ještě, něco si tady můžete říct. Takže od dneška tady to není Pincák, je to MR Michigan, jo. Takže tak oslovujte všechny. A tohle bude všechno. A za kamerou Eziky a čau.